Krásný den, milí diváci, nabízíme vám aktuální zprávy ze slovácké metropole. Den boje za svobodu a demokracii, tedy státní svátek 17. listopadu, se v mnoha městech a obcích České republiky nepřipomíná. Město Uherské Hradiště je ale výjimkou. V sobotu v podvečer uspořádalo na Mariánském náměstí vzpomínkové shromáždění. Uherskohradišťské Mariánské náměstí prostoupila v sobotu v podvečer atmosféra radostného vzpomínání na 17. listopad 1989, který souvisí s pádem komunistického režimu. Oslavit Mezinárodní den studentstva a Den boje za svobodu a demokracii se v centru města rozhodla asi stovka lidí, kteří v rozjímavé náladě naslouchali smíšenému pěveckému sboru Viva la Musica z gymnázia Uherské Hradiště. Právě Hradiště s podporou Klubu kultury si nejen 17. listopad 1989, ale i události o 50 let starší, které souvisely s odporem proti nacismu a smrtí studenta Jana Opletala, na rozdíl od jiných měst připomíná každoročně. Významným řečníkem byl kromě starosty Květoslava Tichavského také předseda uherskohradišťské pobočky Konfederace politických vězňů Vladimír Drábek, který připomněl nejdůležitější mezníky spojené se 17. listopadem a za skvrnu na jinak dobře se rozvíjejícím městě označil věznici, která stále nedůstojně chátrá. O tom, že bývalý komunistický režim negativně poznamenal životy mladých lidí a také o tom, jak brzy český národ zapomněl na léta útlaku, pohovořil Květoslav Tichavský. Zapomínali jsme trošku, jak my trošku střední generace, tak i ta nejstarší. Političtí vězni pochopitelně mají jiné vzpomínky, my ta střední generace nebo ta starší trošku máme jiné zkušenosti. Jsme ti mladí, kteří se tady taky prezentují a taky nějaký, jakože vzpomínají, nebo asi to znají z vyprávění spíš, tak taky si řeknou své, je to velice hezké. Nicméně podle všeho lidé trošku zapomínají, mají krátkou paměť a k tomu teda vedou zřejmě i teda tyto koalice, které jsou třeba na krajích. Za studenty na Mariánském náměstí promluvila Šárka Čerstvá, která dochází do třetího ročníku Uherskohradišťského gymnázia. Ta ocenila, že se ve škole uskutečnila minikonference se členy skupiny Šafrán, kteří v 70. letech kritizovali poměry v tehdejším Československu. Myslím, že asi nikdo by nechtěl, aby se ten režim, který tehdy byl, vrátil zpátky a proto si myslím, že je důležité si to připomínat a nezapomínat na ty činy tady těch lidí. Připomínat mladým, jak lehce se dá svoboda pozbít a jak těžké je získat ji zpět, je nutné i podle pedagoga a vedoucího pěveckého sboru Viva la Musica Jakuba Tomaly. Je to nutné připomínat pořád. Ať už člověk připomíná 17. listopad 39, zavření vysokých škol, anebo samozřejmě sametovou revoluci. A skutečně se najdou studenti, kterým to opravdu nic neříká. A to je smutné a to se zapomenout nesmí, ale samozřejmě jsou studenti, kteří ví, jaký význam ten svátek má. Ti studenti vždycky byli takovým motorem, hnací silou, když bylo něco v nepořádku. Ať už to byla totalita, ať už to byl fašismus nebo komunismus. Mělo by to tak být, proto to student připomínáme pořád ve škole. První občankou České republiky, která dostala klíč od Uherského Hradiště, se stala Dana Zátopková. Starosta Květoslav Tichavský ho věnoval během slavnostního přijetí na radnici, které bylo součástí oslav 90. legendární oštěpařky. 90-letá atletická ikona Dana Zátopková přijela do královského města Uherské Hradiště jako domů. Narodila se sice ve Frištáku u Karviné, ale většinu mládí prožila právě na Slovácku. Začínala tu se sportem a právě tady se provdala za Emila Zátopka. O tom, že Hradiště považuje téměř za své rodné město, svědčí i úryvek z jejich pamětí, který přednesl mluvčí radnice Jan Pášma během slavnostního přijetí slavné sportovkyně na radnici. A naše město má královské město Uherské Hradiště. Královsky se tam ale nikdy nežilo, protože v létě štípali komáři a v zimě nebylo co dělat. Za to oplývalo dobrými a veselými lidmi, kteří znali všechny slovácké písničky. Zpívali je náramně, neúnavně. Kromě starosty Květoslava Tichavského se s Danou Zátopkovou přišli pozdravit také její staří přátelé, bývalé spolužačky a spoluhráčky. Budoucí olympijská vítězka a světová rekordmanka v hodu oštěpem reprezentovala město v házené. Se slováckou Sláví jsem hrála házenou celou válku, no pak ještě vlastně po válce až do roku 49,
když jsme vyhráli mistrovství republiky. Z házené jsme se hlavně znali, ale jinak jsem chodila o rok níž než oni, takže jsme chodívali denně pozdě, no skoro denně pozdě do školy jsme na sebe čekali. Když na ten prás, tak to sedělo. No, to teda už ve škole, my jsme se třeba měli jsme oštěp, no tak jsme se práskali po záde a ona to najednou hodila tak daleko, až do Moravy. Ona měla hroznou sílu v ruce. Hlavním bodem programu slavnostního přijetí Dany Zátopkové bylo ovšem předání klíče od Uherského Hradiště. Zatím ho vlastní jen starostové družebních měst, takže jubilantka je první občankou České republiky, která ho získala. Sympatická Dana Zátopková je ovšem schopna otevřít brány řady měst celé Evropy. Mám několik klíčů, mám jeden i od Staré Boleslavy, protože tam jsme chodili potom trénovat, pak mám různé jiné klíče, ještě z Hamburku taky a tak, jo. Ale tak něco je Emilovo, něco je moje. My se o to teďka už nehádáme. Protože Dana Zátopková má ráda také lidovou muziku, nemohla na přijetí chybět ani cymbálka Jaroslava Čecha, se kterou se jubilantka vyfotila. Jedním z bodů programu byl také podpis do Kroniky města. Kampaň Týká se to také tebe zahájila v Uherském Hradišti výstava s názvem Supermarket Svět. Její účastníci si mohou zkusit rozebrat vlastní mobil, zvážit své oblečení a zjistit, kam mizí jejich peníze. Co bych si rád koupil, proč to chci a koho svým nákupem podporuji? I na takovéto otázky odpovídali studenti, kteří se zúčastnili výstavy s názvem Supermarket Svět. V rámci kampaně Týká se to také tebe bude 2 týdny nainstalována v Redutě v Uherském Hradišti. Zajistilo ji přírodovědné centrum Trnka. Výstava je zaměřená na poznávání toho, co náš život přináší, nebo hlavně to, co nakupujeme, přináší i v jiných koutech světa těm lidem. Výstava se zamýšlí nad paradoxem spotřební ekonomiky, ve které většina zboží vzniká v zemích třetího světa. I přesto, že tyto státy mají obrovskou produkci, jejich obyvatelé žijí často pod hranicí bídy. Většina zisků totiž končí v kapsách nadnárodních společností. Je to interaktivní výstava, takže v podstatě jsou tam takové 4 interaktivní panely. Na těch panelech se dozvídají jednak například, kde se ztrácí peníze, když zaplatí za čokoládu, nebo co vlastně stojí naše oblečení, které máme na sobě. Případně se podívají do vnitřku mobilu a zjistí, co máme vůbec v mobilu a co všechno to může znamenat. Autorem této prezentace je společnost Na zemi, která se zabývá také fair trade obchody. Putovní výstavu připravila pod záštitou významného výtvarníka Petra Nikla a provází zasvěcený komentář pracovníků společnosti. Mezi školami je o výstavu velký zájem. Klub kultury zavedl před několika týdny dlouho očekávanou novinku. Jedná se o možnost online nákupu vstupenek přes internet. Kromě zbrusu nových webových stránek nabízí Klub kultury Uherské Hradiště i další změny. Tou pro veřejnost zřejmě nejpodstatnější je možnost nákupu lístků na všechna představení pořádaná zdejším kulturním zařízením pomocí online služby. Tato novinka výrazným způsobem usnadní život všem zájemcům o kulturu. Z pohodlí domova bude možné dokonce vybrat si i konkrétní sedadlo. Mělo by to fungovat do budoucna tak, že si opravdu na tom internetu budou moct vybrat místo, kam si budou chtít sednout, tu stupenku si tam zarezervují a můžou si i přímo na internetu zaplatit i vytisknout. V současné době to nejvíc využívají, takže si rezervují místa a vyzvedávají si až na Klubu kultury v pokladně. Dosud bylo možné lístky pořídit buď přímo před představením nebo v předprodeji v pokladně. To ovšem mělo nevýhody. Člověk se musel trefit do konkrétní prodejní doby a nemohl tyto lístky zaplatit platební kartou. Díky novému systému by se tak mohlo třeba i snížit vstupné. Zatím je opravdu výhoda hlavně ta, že ten člověk si může s jistotou zarezervovat místo takové, jaké by chtěl. A do budoucna budeme zvýhodňovat cenu vstupenek, protože se samozřejmě sníží náklady v pokladně, když si lidé budou tisknout vstupenky sami. Předprodej online funguje prozatím 2. měsíc a ohlasy jsou veskrze pozitivní. V současné době mohou lidé zakoupit lístky třeba na Hanu Maciuchovou, jazzmana Rudy Linku, představení Kunovianu nebo skvělou kapelu Čtyřtet. Podpořit regionální rockové kapely bylo cílem v pořadí už 5. Rock Gang Party. Projekt, který si dal za cíl zviditelnit hlavně začínající interprety ze Zlínského kraje, se několik let nekonal. Teď ale chce jeho pořadatel navázat na přerušenou tradici. Rocková hudba se v pátek 16. listopadu rozléhala místním kulturním střediskem v Mníkovicích.
Občanské sdružení Přátel zpětné vazby sem pozvalo 4 amatérské kapely. Jejich produkci považuje za zajímavou a chtělo s nimi seznámit širší veřejnost. Jako první se představili No Warriors, kteří vznikli teprve před 2 lety ve Valašském Meziříčí a posluchačům se snaží nabídnout progresivní rockovou hudbu. Jsou to amatérské kapely, které třeba mají 5., 6. koncert a já se jim snažím pomoct, aby se mohli ukázat před širším publikem. Veselejší punkem ovlivněnou hudbu pak předvedla více než z poloviny dívčí kapela Live More ze Zlína. Rock Gang Party má za sebou už 5 pokračování. V posledních 3 letech se ale neuskutečnila, protože její hlavní organizátor František Elfmark měl plnou hlavu otcovských povinností. Odhodlal jsem se k tomu, že po 3 letech jsem se k tomu zpátky vrátil a uspořádal jsem 5. ročník. Mám to pojmenované jako volume 5. Jeho cílem je mimo jiné ukázat, že i kapela z regionu, jako je Zlínsko, se může prosadit. Takovým příkladem byl další účinkující skupina Mistake. Závěr koncertu pak patřil domácí uherskohradišské kapele Longplay. Ta si svůj název vypůjčila z dlouhohrající desky, tedy LPčka. Na závěr si s nimi na bicí zahrál i organizátor akce František Elfmark. Další Rock Gang Party se uskuteční už 14. prosince. Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Budu se na vás těšit u některého z dalších pořadů Televize Slovácko.